Větší extrém jsem měla 100 lidí na bukake, že jo. 100 frajerů jsem musela spolu. Mám tam podmínky, stříkat do očí, musím mít otevřený oči a prostě takovýhle extrém. Oni mě tam narvali práškama, ať nezvracím při té scéně. Ukázali mi přesně návod, jak mám polikat. Úplně všechno a pak v tu